teď si udělám tu nejlepší mňamku. Výborně, Britney. Ahoj všichni, já jsem Rados. Teď je to skvělé. To jo? Ale ne, moje pane se rozbila. Co budeme dělat, všechno se spálí. Ahoj všichni, já jsem Strach. Britney, spálí se to. Všechno už je spálený. Co se teďka dám k obědu? Spálený jídlo? No, jsem tady. Přišel jsem v tu nejsmutnější chvíli. Já jsem smutek. Už jen bolí všechno, jaký mám hlad. Napadl mě skvělý nápad. Uděláme si výzvu. Uvidíme, jak mi moje emoce dokážou vařit obídek. Ahoj všichni. Uvidíme, jak mi emoce udělají vajíčka. To bude legrace. Já mám takový strach. Co se stane, když nalu olej do pánve? Ale ne, cáká to. Něco mě napadlo. A mám nápad. Tak ho určitě budu v bezpečí. Jo. Olej mě rozhodně nepocáká. Rozbiju vejce na pánev a udělám nejlepší vajíčka. Hlavně to dělat opatrně. Je nenechat jich spálit. Dám mi na talíř a mám hotovo. To jsou strašná vejce. Je mi tak smutno rozbíjení vajíček. Tohle vůbec nechtěli. Budu vás muset najít do pánve. Promiňte, vajíčka. Promíchám to, aby se nepřipálili. A teď opeču párek. Všechno je hotové. I můj párek má smutný výraz. Rozhodně nechtěl být osmažený. Ach jo, no všechno mám hotový. Kamarádi, koukejte, koho jsem našla. To je duhová slepička. Určitě myslím se duhová vajíčka. Jen se na to podívejte. Ty jsou krásně barevné a krásné. Báječný. Budu mít nejzábavnější a nejkrásnější vajíčka ze všech. Tak, myslím, že to stačí. I smutek se bude smát, když se kudu za tahle vajíčka. No, všechno mám hotový. To je tak barevné a hustý. Britney, můžeš začít s ochutnávkou. Dobrou chuť. Wow, už vypadá tak lahodně, jak to voní. Chci začít sejci Strachu. Ty jsou pěkně vystrašená. Mimochodem jsou moc dobrý. Pěkný. Co je tam dalšího? O, tohle rozhodně udělalo smutek. Párek a vejce, to je velmi dobrá kombinace. Chutnáme to. A teď se podíváme, co udělá Radost. Tyjo, to jsou krásný a barevný vajíčka. Mají tak krásné žloutky. Úžasný. Takový jsem ještě jiný nechutnala. To je dobrota. Vyhráváš, Radost, ty nejlepší. Jo, vyhrála jsem, super. A teď nastal čas na pizzu. Ty je hustý, paráda. Pizzu, a co když zhoří? Ani nevím, ale ne, Radost. Neboj se, Strachu, těsto musí pořádně rozválet. Všichni jsou v nebezpečí, dokud je Radost na blízku. Ale ne, musí opravdu péct pizzu v troubě. Můžu se spálit, schořet a udělat mnoho dalších hrozných věcí. Rozhodně nebudu dělat pizzu v troubě, je to nebezpečné a děsivé. Strachu, neboj se, tady máš balíček na dýchání. Už je to fakt lepší. Hej, kde je můj balíček? Promiň, Strachu, ale musím rozeselit smutek. Tenhle papírový sáček vypadá osaměle. O, ne, odletěl. Teď fakt zůstal sám. Ach, smutku, ty jsi nenapravitelná. Wow, Strach už vaří. Teď vyvolám těsta a pak potřebuju mouku. O, ne, nebezpečí. Klídek, Strachu. Dobrá, dělat pizzu není mojí parketou, ale mám nápad. Můžu dát Britney pizzové sušenky. Jsou vynikající a chutnej jako pizza. Mňamka. Na prkínko vyskladám všechny sušenky. Dále potřebuji sušenky ve tvaru salámu a rajčátek. To je rozhodně bezpečné a vůbec neděsivé. No a zvrchu to poliju sídovým sirupem. Hotovo! Ale ne! Radost, to je nůž! Jo, vzala jsem si, abych mohla pizzu namazat nutelou. Ty jo, to je právě takhle hodně. Jak asi chápete, dělám pro Britney sladkou pizzu. Dám na ní spoustu marshmallows. A teď je musím osmáhnout, aby byly ještě lepší. Strachu, jak se ti líbí tohle? Haha, děsivé. Ty tak vtipně ječíš. Teď osmáhnu marshmallows. Páni, to vypadá tak krásně. No a je to. A teď na pizzu vysypu mé oblíbené bombóny a gumové medvídky. A strachu ještě posypu barevným posypem. Wow, je to krásně barevná. A nakonec si poliju jahodovým sirupem.
Wow, to je skvělý. Hned se mi zlepšila nálada. Proč jsem tak smutná? Ale cibla mě nutí brečet. To je hrůza. Taky musím nakrájet rajče. A teď musím nakrájet tenhle nešťastný salám. To rozhodně nechtěli. Ale ne, musím nastrouhat sýr. Jsem monstrum. Naliju na pizzu rajčetovou omáčku. Ještě víc, ale byla ta pizza určitě vynikající. Další je salám, rajčata a cibulka. Zvrchu to posypu sýrem a mám hotovo. A teď to musím poslat do trouby. Kamarádi, moje pizza je hotová. Malá Britney, můžeš ochutnávat. Jakou pizzu si mám vybrat? Jasně, začnu touhle. Vypadá tak zajímavě. To jsou sušenky. To je dobrota. Mňam. A co je tady? Tahle pizza je právě tak, jak jsem chtěla. Ochutnám. To je vynikající. Moc mi chutná. Báječný. Mňam. A co jsi pro mě nachystala, radost? Její pizza je právě super sladce. Jen se na ní podívejte. Tyjo, ty marshmallows tak báječně táhnou. Radost rozhodně zvítězila. Jo, vítězství je moje, už zase. Je tak skvěle vyhrávat. A teď chci zmrzlinku. Uděláte ji? Zmrzlina je tak lahodná, že ji pro naši Britney s radostí udělám. Vezmu si kopeček zmrzliny Snickers, kopeček Bounty a kopeček jahodové zmrzliny Baskin Robbins. Udělám vynikající kornoutek se třemi různými barevnými kopečky. Všechno ještě musím ozdobit šlehačkou a spoustou barevného posypu. Wow, to je krása! To se mi povedlo! Ach, kde bude radost tolik sen na tu zábavu? Já udělám smutnou zmrzlinu, protože mám smutnou náladu. Mixerou jsem smíchala borůvky a smetanu. A teď se vznikla taková nudná a smutná modrá barva. Směs nalil do formiček na zmrzlinu a do každé formy zapíchnu tyčinku. Nechci čekat moc dlouho, takže to zmrazím pomocí bleskového mrazícího spreje. Povedlo se. Zbývá hezky naaranžovat na talíř. Strašně se bojím, všechno vyliju nebo vysypu. Já budu mít čokoládovou zmrzlinu. Smíchal jsem mléko a kakao a teď se musím připravit, protože budu všechno mrazit pomocí tekutého dusíku. Já se tak bojím. Doufám, že všechno zamrzne. Strašně se bojím, že to zkazím. Tak. Asi se to povedlo. Ale ne, necítím ruce. Já mrznu. Co dělat? Pomozte mi. Poslední úprava a... Ale ne, strachu, co je s tebou? Hele, ti k té zvrsi taky přidám šlehačku. Segra, můžeš ochutnávat. Strach má taky všechno hotový. Wow, to jsou krásné zmrzliny. Začnu s tím, co udělal smutek. Ty nanuky jsou borůvkové. Jsou fakt studený. A je to jednoduchý. A teď ochutnám, co dělá radost. To je vynikající. Moc mi to chutná. Mňam. Tak, a co udělal strach? Wow, čokoládová zmrzlina. Teď ji ochutnám. Wow, to je příchutné Nesquik. Moc mi to chutná. Mňam. Tak, strachu, vyhrál jsi. Je to lahodný. Wow, to je skvělý. Strachu, vyhrál jsi. Děkujeme všem, co sledovali naše video. Nezapomeňte mu dát like a sledovat náš kanál, ať vám neunikne nová zajímavá videa. A napište do komentářů, co se vám dnešní video nejvíc líbilo. Uvidíme se. Ahoj, ahoj.